Ahoj, lidé dobří. Mám tady tři nádherné poloviny květáku. Ten si rozdělím na růžičky.
Dáme si jedno polotovarové vaření. Bramborová kaše v pytliku od Knoru. Sice oni píšou, že je s mlékem a že se má rozdělat ve vodě, ale já je neposlouchám. Já tu kaši stejně rozdělávám v mléce. Ale vyzkoušela jsem těch kaší několik druhů a tahle Knor mně přijde nejlepší, ale to záleží taky na každém, každému chutná něco jiného. Ustřihla jsem si vršek, připravila jsem si to tady. Jeden sáček je na půl litru vody, takže já potřebuju litr. A jak už jsem řekla, místo vody, tak mléka. A mám tu zkušenost, že mě ta kaše vychází hustější. A moje rodina radši kaši řidší. Takže já si to naředím. A teď přidám, kolik to je, takový 2 decky vody. Přidám sůl. Někdo přidá máslo. Já jsem si zvykla slunečnicový olej. Dám na plotínku a ohřeju do hodně horka, téměř aby se to začalo vařit. Připravila jsem si metličku. No a ta kaše bude k těm obalovaným květákům. Jsem spokojená, že to obalování mám za sebou. Byla toho porce pro nás, pro všechny. Tak se ohřejvej, ohřejvej. Zrovna jsme si nedávno se synem říkali, z čeho oni ty rohlíky dělají. Dřív, když člověk koupil rohlík, sice zgumovatěl, ale vydržel 3-4 dny. Dneska už druhý den je skoro tvrdý. A třetí den už se to nedá jíst. Nechce hřát, nechce, nechce. Mléko už máme dostatečně ohřáté.
odstavím, protože plotýnka stále žhne. A teď musím pracovat rychle. Jeden sáček. Druhý sáček. A metlička. Už to houstne, už to houstne. No, podívejte, jak to pěkně houstne. Tak. Už máme téměř hotovo. Přikryju. Nechám pár minut odpočinout. A pak tu kaši znovu rozmíchám. A bude hotovo. No, kašička si odpočinula, tak ji naposledy promícháme. Přesně, to je ta hustota, jakou jsem potřebovala. Minule byla příliš hustá a teď je to akorát. No, už začíná být hladionká. Už začíná být hladionká kašička. To je ono. To je ono. A aby nám to máslo nechybělo, tak potom na každou porci, na tu kašičku přiložím plátek másla. No, máme hotovo.